always wonderful to come back to the lively Hungaro Ring. A popular destination this, nice and close to the beautiful city of Budapest, with some exciting racing to boot. Who can forget Michael Schumacher pushing his old teammate Rubens Barrichello up towards the pit wall in 2010, or those great races of 2014 and 2015 as well. Located 12 miles northeast of the Hungarian capital Budapest, the 14 corners of the Hungaro Ring are steeped in history and prestige. Overtaking has always been difficult on this technical 2.7-mile circuit, but the last few years in particular have turned up some exceptional races. Let's hope we're in for another one here today. With me today, of course, is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Marcus Ericsson. Looks like they've got a tough race in store today, as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and a Ferrari alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Verstappen, Sebastian Vettel, and Hamilton, Alonso, Perez, Leclerc, and Carlos Sainz, Ocon, Magnussen, Romain Grosjean, and Hartley, Van Dorn, Stroll, Pierre Gasly, and Nico Hülkenberg. Sirotkin and Marcus Ericsson rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Zdravím vás, já jsem FB61 a dneska vás vítám u 12. závodu 7. sezóny mé kariéry F1 2018 za Scuderi Ferrari. Chci se vám předem omluvit za ten můj hlas, nevím, co se to se mnou děje, ale nevím, jak se cítím, na ten kašel. Kašel, chci se vás za to omluvit. Musím užat tady tohle tohleček na smrkání. Ale já ani nemoc mě nezastaví, abych netočil.
You'll be on the softs. Blue, not soft tech. Slyšeli jste můj hlas? Ty vole. Já ten měl mikrofon hodně nakloněný, tak. Tak už jsem v boxe. Go now. Máme na první místo. Zase dvě široky na. Over into the track. Já rozdávám na závodní dráze. Verstappen jen do boxu. A je to také Perez. Jeden z Mercedesů, Alonso, Leclerc, Haas, Hülkenberg, Stroll a Pierre Gasly. Na Verstappena to stačí. Ty vole, a navíc někdo zvoní. No? Haló? Tak, jsem zpět. Thank you.
jsem dojel. Sergej Sotka na pozatímní 10. místě. Teďka je boxek Daniel Ricciardo. Teď tam zajel můj týmový kolega Sebastian Vettel a Sirotkin. Je tady dost rozdíl. No na Ricciarda by to stejně nestačilo. Sebastian is in the pits. A jsem zpátky druhý. Máň DRS-ko díky Sirotkinovi. Takže tady vyjel jenom krát. Okay. A žlutá! Byl to ani safety car. Virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Okay, slow down, slow down. To, co Fandor končí, je Renault. Negative, which means you are too fast. Utrobách jeho McLaren Renaultu nevydržel. Bude končit. No, slyšíte i ve vzduchových mikrofonech. Jaké je u mě počasí? Tady jsme projeli kolem stojícího Stoffela Vandoorna. A smyk. A Sandor, můj týmový kolega Fernando Alonso zatím jeden na místě pátém. Za sebou má svého krajana Carlosa Sainze, pak tam Charles Leclerc. Tahle trojice v sandwichi obou Mercedesů, jak Luise Hamiltona, tak Valtteriho Bottase. A Vettel zavírá bodovanou desítku. Před sebou má Pereze. No, on zase tak to zavu spuntoval. A ten se ten stepen za ním přijde. Brání útoku ze strany Maxa Verstappena.
no to jsme limity. Ten si první varování v tomto závodě. Tak když se musel rád křížet. Další, další křížení by asi mohla být předána na třetí DRS ruka. Tak v té rovině se tam se před malou projeli. Tak po té technické pasáži přelom druhého a třetího sektoru dráhy. Ale pozor, Fetl už zase dojel tu skupinku. A Verstappen už se skopí za ničílem. To zkusil. Tak jo, dobře, jak chceš. Máš je z mnoho paliva. Velice těsně. Maďarsko by mělo být slunečno až do cíle. Tak se sami mohli vidět také předpověď. Nebo jsi se na to ukazoval. A myslíš, že ano, měli by se to vidět. Když jsi nasahoval palivo. Na 11.4. Až to zaokrouhlíme. Škoda, že to bylo 11.396. Nový teď nabízí svůj slipstream.
ale nic se nemění. Ale naopak hásu se teďka tady nedaří. Jdu na 17. 18. místě. No, hás asi hodně doplácil na zastávky v boxe. Jo, Michalici museli zdržovat neskutečně dlouho. Tak Kafka se mi to už chtěl zkusit. A uděláte chybu. Teď jsme si nechci srazili. Dostal jsem za toho také varování, takhle si s Maxem Verstappenem. A je to prozatím double Red Bull. Tak tohle ne. Tak první flashback v dnešním závodě, tady jsem. Teď to nejsi výjezd, ale jsem se tady už ujíždí, takže já už mám poslední šanci se před ním před něj dostat. Ale to velmi dobře vypadá. Taky dojíždí. A to říká, DRS to nemá, takže bych to zase ujede. Pane voda 4 kola. Říká celý 4. Ricardo. Hodně dojíždí Marcusa Ericssona. Který se dal z posledního místa. A pořád se trápí. Zase. Thank you.
ale i kdybych dojel třetí, tak přesto získám svou první bednu na této trati a dělí mě o to jedno kolo. Za 14,9. A Ricciardo asi nedá kolo Ericssonovi. The gap to the car ahead is 2.2 seconds. Ten ujíždí, já si jenom držím třetí místo před Valtterim Bottasem. A jsem dokončí všech 18 kol ve stejné době, kdy Daniel Ricciardo projel. Cílovou čáru na prvním místě, takže... Tyhle vstav cíl Daniel Ricciardo vítězí. Verstappen zavřuje double pro Ferrari. Pro Red Bull, pardon. A já si jedu pro třetí místo svoji první bednu na této trati. Kde se mi moc nedařilo. Na počátku. Brilliant stuff. Double. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here. Well, I think the track conditions just really suited their car today. Wind, track temperature, you name it. These cars come alive when the tires are just at the right temperature. So the more easily you can keep them there, the better your race tends to go. That's exactly what happened. Their car just looks so comfortable out there. Well, I'm thoroughly exhausted after the excitement of that race, but I'm sure it's nothing compared to our drivers here. They've worked hard to make it up there, and it's great to see them make their way out onto the podium. Čtvrtý Valtteri Bottas, pátý Fernando Alonso, šestý Carlos Sainz, sedmý Charles Leclerc, to se viděli, osmý Lewis Hamilton, devátý Sebastian Vettel a Sergio Perez bere jeden bod. Mimo body Nico Hülkenberg, Esteban Ocon, Pierre Gasly, Lance Stroll, Brandon Hartley, Romain Grosjean, Kevin Magnussen, Sergej Sorokin, Marcus Ericsson a Stoffel Vandoorne jako jediný nedojel do cíle. Ricciardo se posunul před Sebastiana Vettela a ztrácí na mě jenom jeden bod. Taktečka Max Verstappen výrazně pomohl Danielu Ricciardovi v jeho souboji o titul. Hamilton Verstappen. Verstappen je už pátý městem, který má 600 bodů. Pak hodně ztrácí Valtteri Bottas, pak tam další mezera Alonso, Perez, Hülkenberg, Grosjean, Leclerc, Sainz, Ocon, Sorokin, Hartley, Gasly, Vandoorne, Ericsson, Stroll a Magnussen. Jsi pekelná. Letíčko vyndou. Ještě se podíváme na pohár konstruktérů, tam suverénně vedeme. Před Red Bullem Mercedesem bez změny. No a toto by bylo všechno z dnešního dílu. Já děkuji, že jste se dívali a zatím na shledanou.